těch variant, komu dát hlas, pro mě ve 52 letech už moc není. A než se stát ve 52 letech anarchistou, o čem už často uvažuji, tak ještě dám šanci zeleným. A zajímá mě to, že já jsem alergický, zní to divně, na rozpínavost lidského plemene. To znamená, že kdekoliv vidím zmínku nebo naději na to, že opravdu třeba ta příroda nebude dostávat tolik na frak, ví, jestli se naplní ty naděje na tu ochranu toho, tak to je pro mě důvod, proč podpořit jakoukoliv takovou iniciativu. No, za málo.